Takže můžeme začít. Já všechny opět vítám na konferenci Open Alt. Doufám, že jste si dali dobrou kávičku či čajíček, že jste příjemně naladěni, protože nás čeká další přednášející. Tím bude Štěpán Pechinský, který prošel různými technologiemi, různými firmami, začínal v Microsoftu. Ale dnešní přednáška nebude o ani Windowsech, ani o nějakém dalším produktu, teda o Microsoftu, ale bude úplně o něčem jiném. A bude o nahrávání, o streamování videa a tak podobně. Je to, bych řekl, v dnešní době aktuální téma, protože všichni jsme většinou doma, pracujeme z domu a využíváme různé technologie. A jak si teda poradit s tím, s nahráváním, obrazovkama, kamerama a tak podobně, to už nám prozradí náš přednášející. Prosím, přivítejme Štěpána Pechinského, kterému tímto předávám slovo. Dobrý den, přeji vám dobré odpoledne. Abych řekl pravdu, jsem opravdu velmi smutný, že touto dobou nejsem naživo v Brně, protože do Brna, víc jsem rodilý Pražák, tak do Brna jezdím hrozně rád. Strávil jsem tam rok na základní vojenské službě někdy před více než 25 lety a prostě Brno je taková moje trochu srdcová záležitost. A dneska to nebude o Microsoftových technologiích, byť v Microsoftu působím už celou řádku let, ale bude to vlastně i souviset s tou prací, kterou teďka u Microsoftu dělám. Já v Microsoftu pracuji na pozici, která se jmenuje Azure Technical Trainer. My vlastně dodáváme školení našim zákazníkům, našim partnerským firmám a samozřejmě v tuhle chvíli všechno děláme online. Samozřejmě pro ty živá online školení používáme technologii Microsoft Teams, používáme tuhle technologii pro velké konference, ale jsou situace, kdy vlastně na konferencích nemáme ten obsah naživo, ale děláme konference nejen my, ale celá řada firem. Já jsem měl teďka krátkou epizodu, že jsem pracoval chviličku pro společnost Amazon Web Services, odtamtud jsem z nějakých důvodů prostě odešel ještě ve zkušební době zpět do Microsoftu, ale ten trend, který často vidím, je ten, že vlastně ta konference se nahraje dopředu, respektive ty jednotlivý přednášející mají nahraný ten obsah dopředu, tak, že se během té konference pouze promítá hotový obsah a ten přednášející pak jenom v uvozovkách sedí, kouká na to, co říká a má dostatek času na to, aby odpovídal na otázky. A v situaci, kdy tu konferenci děláme třeba naživo, to bylo před měsícem, jsme měli velkou akci Microsoft Ignite, tak tam to zase bylo děláno velmi podobně, jako je to děláno nyní, že byly ty přednášky naživo, ale současně ten přednášející měl k dispozici typicky dva lidi, kteří odpovídali na online otázky, protože tam těch posluchačů na té jedné přednášce bylo typicky několik set a ve chvíli vám tam prostě lítá jedna otázka za druhou, tak těžko můžete přednášet a zároveň odpovídat na otázky. A to, co já bych vám tady rád ukázal, jsou nějaké technologie, které používáme pro záznam obrazovky. Teďka za mě to nejlepší, co je k dispozici, tak je open source aplikace, která se jmenuje OBS Studio, která je samozřejmě multiplatformní a umožňuje dvě věci. Jednak umožňuje streamovat to, co potřebujete, vlastně nějaký streaming videa na různé platformy, jako je třeba YouTube a některé další. Ale to, co je třeba pro mě důležitější a to, co používám daleko častěji, tak je záznam obrazovky. No a to, co já ukazuju na obrazovce, tak prostě si nahraju. Pak samozřejmě to typicky nějakým způsobem ještě člověk trošičku sestříhá. Ten důvod toho sestříhání je, že někdy ukazujete věci, které trvají dlouho a prostě nechcete, aby vám uživatel na tom videu koukal na nějaký takový ten, jak se tomu říká, ten progress bar, který spíš ten čas odhaduje, než že by měl nějakou reálnou vypovídací hodnotu. Takže to člověk potřebuje trošku třeba prostříhat, aby tam vlastně některé věci zkrátil, aby to nebylo tak nudné. Tohle jsem třeba používal, nebo
tohle z toho úplně ve stejné situaci jsem byl tento týden, kdy jsem připravoval nějaké video, které se týkalo umělé inteligence a vlastně trénování modelů pro rozpoznávání obrazu. Vlastně ve chvíli tam máte několik set fotek, tak vlastně ten trénink toho, aby vám to prostě na těch fotkách poznalo to, co vy potřebujete, tak může trvat i několik desítek minut. Tak samozřejmě v tu chvíli mám puštěný záznam obrazovky, používám na to OBS Studio, ve chvíli záznam obrazovky, nebo mám to celé hotové, tak pak jdu do nějaké jednoduché střižny, používám střižnu, která je přímo ve Windows 10 a jenom prostě člověk vystříhne to, co tam nepotřebuje. A to OBS Studio, které vlastně vidíte tady, jak už jsem říkal, je to nějaký open source, stáhnete si buď zdrojáky, přeložíte si to, prostě nainstalujete tak, jak potřebujete. To, co tady je za mě, ta důležitá funkcionalita je, že vy tam máte možnost vytvářet takzvané scény. Tak teď se nalekněte, teď uvidíte můj obličej. Já vypadám většinou na takovýchhle videích, vypadám, jak kdybych utekl z nějaké trestnice. Momentálně jsem doma, sedím doma v ložnici. Normálně většinu nahrávek, většinu vlastně školení dělám tady z pražské kanceláře. Ten důvod vlastně je to zase jedna z věcí, která u těch online výuky, u těch online konferencích je docela zajímavá, že vlastně musíte myslet na to, jaké máte prostředí, z kterého chcete to vysílání dělat. Jo, ve chvíli, kdy tady za běžného provozu jsme 4 lidi v baráku, víte, tady teda jsou 4 pokoje, tak samozřejmě pokud děcka, moje dvě dcery, pokud se učí, moje žena je na nějakých videokonferencích, tak samozřejmě extrémní problém může být konektivita. Ta oblast, které já bydlím v Praze, tak my tady nemáme pevnou linku, my jsme tady připojení přes Wi-Fi nebo nějakým bezdrátem. Takhle tady je připojeno vlastně všichni moji sousedi, takže je vám asi jasné, že ta kvalita toho připojení tady je celku mizerná. A samozřejmě ve chvíli si tady v baráku děti mají třeba pauzu, pustí si Netflix, sousedi si pustí Netflix, tak prostě úplně to dobře nefunguje. Takže je dobré myslet na to, jestli vlastně jste schopni takovéhle věci jako dělat naživo nebo ne. Proto třeba pro konference toho typu, jako OpenAlt, já osobně preferuji tu nahrávku, že tu nahrávku vím, že si můžu třeba i zopakovat, ale mám jistotu, že pokud předám ten výsledný produkt, tak předpokládám, že ty organizátoři té akce už budou schopni prostě zajistit to kvalitní streamování. Tohle je třeba věc, s kterou jsem zvědavý, jak bude vyřešená další fantastická konference, která je opět v Brně a zase se tam bohužel nedostaneme, tak je Red Hat DevConf. Včera skončil Call for Paper, já doufám, že se tam dostanu a tam se právě zvěžují ty varianty, že by to video bylo nahráno předu a vlastně pak by se jenom promítalo a ten, jak už jsem říkal, ten přednášející by vlastně zodpovídal primárně jenom otázky. A to, co vlastně teďka tady vidíte, je teda ta OBS, Online Broadcasting Software, a základem tady tohoto celého softwaru jsou takzvané scény. Ty scény vidíte tady v levém dolním rohu. A vlastně ta scéna vám říká, co se bude nahrávat. Takže já tady ty scény vidíte, že mám 3. Jedna scéna se jmenuje kamera a jako zdroj, to vidíte tady hned vpravo, mám vestavenou kameru ve svém laptopu. Pokud se podívám na tu scénu tady screen, tak vlastně ta scéna screen je udělána tak, že mi nahrává obrazovku číslo 1. Za normální situace obrazovka číslo 1 je, není ta obrazovka, na kterou koukám, ale obrazovka číslo 1 pro mě je nějaký externí displej. Tím, že jezdím ty přednášky nebo většinou i nahrávání dělám tady v pražské kanceláři společnosti Microsoft, kde mám lepší konektivitu, mám tam daleko větší klid, tak si vozím, mám takový přenosný displej, který je úplně za mě fantastické řízení na takovýhle věci, je to od společnosti Asus a je to přenosný displej, představte si vlastně tablet, velký 15-palcový tablet, který připojíte přes USB-C, přesto se to i napájí, a máte vlastně druhý displej k laptopu. Za mě jako úplně úžasná věc, protože to všechno zbalím do báglu a netáhám s sebou nic těžkého, protože přece jenom potřebuji nějakou mobilitu.
A tady další věc, kterou tady u té scény screen mám, kromě displeje, tak mám mikrofon. Ten mikrofon, který používám typicky pro nahrávání přednášek, tak je nějaký externí kvalitní mikrofon. Buď používám mikrofon od společnosti Trust. Je to takový ten, co používají takový ty streameři, co dělají gaming a ukazují prostě ty videa. Že je to vlastně normální mikrofon. Počkejte, já ho vlastně můžu ukázat. Vteřinku. Proč mám externí mikrofon? Je to takovýhle prostě, vypadá to jak studiový mikrofon. Opravdu ten rozdíl v té kvalitě zvuku oproti vystavenému mikrofonu je úplně neuvěřitelný. Nepoužívám sluchátka, je to kvůli tomu, že ve chvíli, kdybych měl sedět několik hodin se sluchátkama na uších, tak by mi ty uši opravdu asi upadly. Že lepší je nějaký jako externí mikrofon. Případně používám tohle fantastické zařízení od společnosti Jabra. Vypadá to jako takovýhle puk. Tohle je verze i z Bluetooth, to znamená, můžu k tomu mít napojený jak počítač přes kabel, tak k tomu můžu mít připojený mobilní telefon. A tohle je taková jako ta moje základní nějaká výbava. A další scénu, kterou tady třeba smám, tak je scéna, kde mám zároveň připojené desktop audio, abych mohl vlastně zaznamenávat i zvuky, které mi jdou z počítače. Tohle to používám, tohle to mám hlavně kvůli tomu, když ukazuju nějaké věci, které se týkají umělé inteligence, tak jsou to takové ty věci, že napíšete text, já nevím, v češtině, ono se to přeloží do angličtiny a ještě se to přečte anglicky nebo obrácně. U těch scén, já když si tady třeba dám vytvořit novou scénu, což tady bude trošičku, počkejte, já to tady nepřepnu na kameru. Tohle je to bohužel takový to, jak máte zrcadlo vedle zrcadla, vedle zrcadla. Tak uděláme to takhle, já si to tady pojmenuji plácnu test. A teď vy vlastně do té scény přidáváte zdroje. A těch zdrojů tady opravdu vidíte celou řadu, může to být jiná scéna, takže já si tady třeba můžu vzít scénu, vyberu si kameru, tu kameru si zmenším, dám si ji takhle do rohu, vydám si další scénu, screen, jo, a mám takový ten, pardon, a mám takový ten obraz v obrazu. To akorát musím správně seřadit. Jo, a vidíte, mám prostě obraz v obrazu takový to, že to vypadá jako nějaký opravdu vyloženě profesionální záznam. Na tohle je ta, je vlastně OBS je úplně neuvěřitelně flexibilní. To, vlastně k čemu se tady chci dostat, je to, že ve chvíli takhle máte plno scén. Já se tady zase přepnu na screen, pardon, na kameru, aby to nebylo tak rušivé. Tak já si tadyhle můžu otevřít settings, hotkeys. A tady můžete si vlastně definovat, jak se přepínáte mezi jednotlivými scénami, případně zdroji pomocí klávesových zkratek. A samozřejmě u těch klávesových zkratek musíte si je pamatovat a někdy to nemusí být jako úplně jako komfortní hledat někde něco na klávesnici, zejména pokud těch scén máte hodně, potřebujete, jedete třeba naživo, potřebujete, aby to nějakým způsobem odsýpalo. Vlastně z toho důvodu jsem si vytvořil zařízení, které mě inspiroval kamarád Michal Valášek. A to původní zařízení od Michala Valáška pro přepínání scén vypadá takhle. Já ho tady ukážu. Jo, je to takováhle prostě bedínka, něco vytištěno na 3D tiskárně,
Horní panel je vyříznutý na laserové řezačce, tady jsou vyrobené nějaké potisky a vlastně pomocí tlačítek se zapíná nahrávání, zapíná streamování a přepíná se prostě, jsou tady definována nějaká tlačítka pro přepínání mezi jednotlivými scénami. Tohle zařízení, tak jak ho tady vidíte, má tu výhodu, že má samozřejmě nějakou zpětnou vazbu, že prostě ty tlačítka cítíte. Na druhou stranu je to poměrně velká bedna, kde třeba tím, že já nemám žádné pevné studio, protože bohužel na to v domě, kde bydlíme s rodinou, nemáme dostatek prostoru, takže jsem hledal nějaké řešení, nebo chtěl jsem si udělat vlastně řešení, které mi umožní, aby se to prostě snadno přenášelo, aby to bylo mechanicky co nejméně náročné, aby to prostě třeba nemusel dávat do nějaké krabičky a tak, aby to bylo co nejsnadněji vyrobitelné. Samozřejmě tady ta výroba není žádná prostě opravdu raketová věda, jsou tady nějaká tlačítka, tady myslím má Michal Valášek i pocícená, to jsou tyhle ty velký, by měly být pocícený, aby bylo vidět, jako jestli je třeba nahrávání zapnutý nebo vypnutý. A tohle celé ale poměrně veliké, tohle si myslím si, že každý, kdo trošku někdy jako dělal spáječku, by tohle měl být schopný zvládnout, ale hledal jsem něco jednoduššího. A to, co jsem hledal jednoduššího, vám ukážu za chvilku. Já se jenom podívám, jestli tady má někdo nějakou otázku. Tak zatím je to bez otázek, takže jste úplně uchváceni tím, co vám ukazuji. To jsem rád. Takže to, co jsem se vlastně rozhodl si vyrobit, je něco, co vypadá takhle. Já vám to tady mohu ukázat naživo. Jinak to, co tady mám, to, co vidíte vlastně po mé, to, co vlastně nevidíte, vám to pak zkusím ukázat na druhé kameře. Tak tohle je věc, kterou jsem si vyrobil před mnoha a mnoha lety. Je to vlastně jenom nějaký stojánek udělaný z prkínka od společnosti IKEA. Na tom je udělané rameno, na tom je chycená kamera, která nemá autofokus, což je důležitý. A mám to takhle na ukazování nějakého hardwareu. Tahle krabička, nebo to, co tady vidíte, ono to ani není v krabičce, ono je to pouze Arduino se shieldem, na kterém je dotykový displej. Tomu displeji se ještě za chviličku dostaneme a já si tady vlastně můžu pustit nahrávání a pak si prostě můžu nějakým způsobem se přepínat mezi scénami. Tohle to nedělá nic jiného, než že to posílá pouze klávesové zkratky do počítače. Je tady vlastně podle to zařízení, tak jak je to teďka sestaveno, já vám to potom rozoberu, abyste to viděli do nějakých větších detailů, tak není nic jiného z hlediska počítače než klávesnice. Takže já mám vlastně připojenou specializovanou klávesnici přes USB. Takovéhle zařízení, které tady vidíte, je takhle dotykový, nebo to, co udělal i Michal Valášek prostě s těma tlačítkama, si samozřejmě můžete koupit, asi ten nejznámější je Elgato Stream Deck. Ta cena je tady poněkud vyšší, samozřejmě má to nějakou asi větší funkcionalitu, ale je to poměrně zase velký krám, který sebou ta člověk moc nechce a ta cena mi nepřijde také úplně přívětivá. Tak, pojďme se podívat na ten hardware. Používám OBS, OBS mám vytvořené nějaké scény, mezi kterými se potřebuju přepínat. Ten hardware, který jsem tady využil, je vlastně Arduino Leonardo, respektive vy potřebujete Arduino, které má podporu pro USB. To znamená, musí tam být mikrokontroler, umí pracovat z USB a umí se vlastně chovat jako USB zařízení. Pokud vezmeme normální Arduino, to běžný Arduino má na sobě mikrokontroler, který se jmenuje Atmega 328P. A to je takový ten, řekněme, nejzákladnější mikrokontroler, který najdete na Arduino Uno. Prostě je to to základní, prostě, co najdete na Arduino.
Tohle to na sobě má sériový port, přes který se vlastně to programuje, přes nějaký bootloader, který tam je, ale vlastně o USBčku to nic neví, to zná na tom klasickém Arduino. Máte ještě převodník, USB sériová linka, takže si pokud pracujete s Arduinem, tak víte, že pokud připojíte Arduino k počítači, tak ono se vám chová jako sériový port, vlastně přes ten sériový port nahráváte nebo uploadujete software, a samozřejmě přes ten sériový port potom můžete to nějak ovládat a získávat nějaké informace. Pokud tam máte jiný mikrokontroler, ať už je to 32U4, což je zase jednoduchý 8-bitový mikrokontroler, případně tam můžete mít 32-bitové mikrokontrolery SAMD, to mají ty novější Arduina, to jsou Arduina řady MKR, je ta nová řada, co teďka má Arduino, tak to jsou mikrokontrolery, které už přímo v sobě mají podporu pro USB a kromě toho, takže nepotřebují žádný další externí, nepotřebují žádný externí hardware pro komunikaci s počítačem a samozřejmě přes to USB se to může chovat, to zařízení, to Arduino, se může z hlediska počítače přes to USB chovat různým způsobem. Samozřejmě je tam ten serial port profile, to znamená, vy to vidíte jako sériový port, ale zároveň přes to USB můžete simulovat to, co je označováno jako Human Interface Device. Human Interface Device je myš, klávesnice a celá řada dalších zařízení. Takže vlastně díky té kombinaci správného Arduina a knihovny, která se jmenuje Keyboard, vlastně můžete simulovat klávesnici, ale dokonce tam můžete simulovat i myš. Jo, můžete posílat třeba nějaké pohyby myší. Tady u té klávesnice máte celou řadu nějakých metod. Ta metoda, samozřejmě musím to nějak nastartovat, ukončit. Metoda press mi slouží k posílání nějakých, řekněme, speciálních takových těch kláves typu Shift, Control, Alt, tlačítko Windows, prostě to, co nemá, řekněme, reprezentaci, nebo není to v té části ASCII tabulky, která reprezentuje nějaké znaky, které se vám vytisknou. A pak tady samozřejmě máme možnost posílat nějaké konkrétní znaky. Uvidíte malou za malou chviličku. To znamená, potřebujete, abyste si tohle z toho mohli vyzkoušet, tak potřebujete Arduino, které se umí chovat jako klávesnice. Můžete koupit buď originální Arduino, nebo samozřejmě najdete celou řadu klonů Arduina. Když jsem školil Arduino, tak se mě lidi ptali, jak je to s těma klonama, jak je to s licencema. To znamená, Arduino je open hardware, takže klon Arduina je z hlediska licence úplně v pořádku, není třeba se toho jakkoliv bát. Samozřejmě ta kvalita těch klonů strašně závisí, jak to trefíte. My, když jsme s Martinem Malým dělali školení na Arduino, věnovali jsme se tomu nějaké skoro 4 roky, pak už to bylo trošičku časově neúnosné, tak my jsme měli nakoupeno nějakých 25 Arduin od někud prostě z eBay. To a byly to klony vlastně Arduino Uno, toho základního Arduina, a z nějakých 25 kusů, který stály, já nevím, 95 korun nebo nějakou takovouhle částku, už bylo to prostě pod stovku, tak za ty 4 roky jsme vlastně zničili nějaký 3 nebo 4 jenom. Jo, většinou tam odešla nějaká napájecí část, že to nevydrželi kondenzátory v napájecí části, ale i ty klony tak prostě nějakým způsobem to vydrží, není třeba se toho úplně bát a ten cenový rozdíl tam může být opravdu, opravdu veliký. Já když se tady teda přepnu zpátky na kameru, když to tady odpojím, tak já tady mám nějaký Leonardo, takže mám samozřejmě mikrokontroler, není tady žádný převodník, tady jsou, tadyhle vidíte, napájecí obvod, připojený USBčko a to je celý. Tohle je normální, tohle je vlastně originální Arduino Leonardo. Tak, další co
co jsem potřeboval, tak byl nějaký dotykový displej. Těch dotykových displejů pro Arduino celá řada. Já jsem hledal dotykový displej, který bude jako shield, to znamená, bude na to Arduino nacvaknout, tak abych tam neměl, aby prostě nemusel někde zapojovat dráty a dávat to pak třeba do té krabičky nebo něco takového. Já jsem teda šel cestou toho, že jsem si koupil poměrně drahý shield, který stojí podle mě nějakých $44. Je to od americké společnosti Adafruit. Samozřejmě jdou opět koupit nějaké klony. U většiny klonů, které jsem viděl, tak problém je ten, že ta dotyková vrstva není kapacitní, jako je tady, ale je sakra odporová. Já říkám to dobře. Znamená, musíte poměrně hodně zatlačit. Nevím, jestli si ještě pamatujete, nebo starší z vás si budou pamatovat, když ještě mobily nebo zařízení typu Palm a tyhle ty měly, vlastně ty displeje nebyly kapacitní, ale prostě byly, měly tu odporovou technologii, se to opravdu museli trošku zmáčknout, aby tam došlo vlastně k propojení nebo prostě ke snížení odporu mezi dvouma vrstvama. Další, vybral jsem displej 2,8 palce, protože ten má vlastně velikostně velmi dobře odpovídá rozměrům Arduino. U displejů, vlastně u všech, co jsem viděl, nějaké klony v ceně třeba $10, což je 250 korun, tohle ten displej stál teda skoro někde kolem tisícovky, tak tadyhle vidíte, je tam SD karta, přímo je tam čtečka pro SD kartu. Ta SD karta, tu SD kartu považuji za velmi důležitou, že vlastně na SD kartu můžete ukládat grafiku, bitmapové obrázky, které potom můžete zobrazovat na displej. To zobrazování těch obrázků uvidíte, že to není nic jako úplně mega rychlýho. Vykreslení, jako kreslení na displeji rychlý je, to si ukážeme, ale to vykreslení to v obrázku přes celou vlastně obrazovku není nic úplně super rychlýho. Jde to tam potom řešit vlastně nahráním některých grafických prvků do operační paměti displeje, potom už to rychlé samozřejmě, potom už to samozřejmě rychlé je. Displej jako takový komunikuje přes SPI sběrnici a ta dotyková vrstva komunikuje přes sběrnici I2C. Tak pokud to zase dám dohromady. Tak mám krásný. No, tady teď vidíte vykreslení, že to prostě není úplně nic super rychlého. Tak. A co je pro vás důležité? Já když si tadyhle otevřu dokumentaci k tomu displeji, tak i když si koupíte nějaký, řekněme, klon, a prostě koupíte něco prostě z eBay zase, nebo prostě od někud, tak ono je to vcelku jedno, protože to, co tady je podstatné, je ten ovládací, je ten čip, který vám ten displej ovládá. Já když si tady pustím Arduino, já tady mám nataženou aplikaci, která se jmenuje Graphical Test, to znamená samozřejmě, co jsem musel udělat, je doinstalovat si správné knihovny, ta konkrétní knihovna, kterou tady používám pro ovládání displeje, se jmenuje Adafruit ELI9341. To ELI9341 není vlastně nic jiného, než ovladač toho TFT displeje. Takže ve chvíli, kdy vy najdete klon, takové, kdy si pořídíte displej s tímto ovladačem, tak normálně budete používat ty knihovny od Adafruitu. Knihovny, proč o tom Adafruit mluvím, on má ty knihovny velmi dobře udělané, je tam prostě velmi dobře udělaná podpora, dokumentace. Takže já třeba, když jsem v situaci, kdy něco si hledám pro Arduino, tak většinou si najdu tu věc na Adafruit. A potom buď to koupím přímo od Adafruit, pokud je to nějakým způsobem rozumně dostupné, a nebo si vlastně najdu někde na Alibabě, na eBay
vlastně nehledám, hledám ten chip. A to znamená, kdybych chtěl hledat ten display, tak prostě budu hledat TFT, Arduino, ILI 9341 a velmi pravděpodobně najdu nějaký klon. A teď ten klon může mít větší display, menší display, to už je jedno, ale nejde o toho konkrétního výrobce, jde o tu elektroniku, jde vlastně o ten řídící čip. To je obecný princip vlastně pro, to bych řekl, že nějaký obecný princip pro věci, které se týkají Arduina, nebo nejen Arduina, ale když budete něco potřebovat pro, já nevím, Raspberryčko nebo něco takového, hledám čip, který to ovládá. Protože pak od toho se odvíjí ty knihovny. A důležitá věc je ta, že já tam mám danou SD kartu. Na té SD kartě mám vlastně uloženo pozadí, toho displeje. Takže to, co tadyhle vidíte teďka na té kameře, tak je bitmapový obrázek. A ve chvíli, kdy já se na tom bitmapovém obrázku nebo když se dotknu displeje, tak se mi jenom zvýrazní ta část. To už není grafika toho pozadí, ale to přímo něco kreslím. To přímo něco kreslím na ten displej. To vykreslu. Takže to pozadí mám na SD kartě. Tu SD kartu já jsem neskoušel zatím nějaké SD karty větší než 2 GB. Ani jsem se nekoukal do dokumentace, protože do 2 GB můžete použít FAT systém, který je super jednoduchý, to podporuje většina. Prostě nikdy jsem se nepotkal s tím, že by něco z takovýhle mikroelektroniky nepodporovalo souborový systém FAT. Na 2 GB potřebujete FAT 32. Každopádně vzal jsem nějakou starou SD kartu, kterou jsem doma našel, která měla gigabyte, naformátoval normálně pod Windows na FAT file systém, nahrál tam obrázek a prostě funguje mi to. Nejsem vám schopen říct, jak se to bude chovat třeba s velkýma SD kartama, pokud je naformátujete něčím jiným, než je FAT, nebo tam budete mít víc partitions. Tohle, nevím, nikdy jsem to neskoušel, protože jsem to na rovinu nepotřeboval. Tak, co se týče programování toho displeje, a tady půjdu do toho příkladu od společnosti Adafruit, tak důležité je, že potřebujete vlastně komunikace mezi Arduinem a displejem je přes SPI sběrnici. Přes SPI sběrnici se komunikuje i s SD kartou. Ta SPI sběrnice je poměrně rychlá, běžná. Pokud třeba budete mít Arduino a dáte tam Ethernet Shield, tak i ta komunikace mezi Arduinem a Ethernet Shieldem je přes SPI sběrnici. Tato knihovna od společnosti Adafruit GFX, tak je knihovna, která vlastně zabezpečuje to vykreslování grafiky, respektive připravuje tu grafiku tak, abyste ji mohli poslat potom už do toho displeje. Tak tohle vám jenom, já to tam jenom nahraju, abyste viděli, jaké jsou vlastně možnosti. A za chvíli se spustí grafický test, než se to celé zkompiluje, nahraje, tak jenom drobná informace. Pokud budete potřebovat zobrazovat text na tom displeji, tak vlastně musíte buď použít fonty, které jsou v té knihovně GFX, anebo si budete muset vytvořit fonty vlastně, že třeba tu grafiku, kterou tady vidíte, nebo to, co jste tam viděli, ten nápis na chviličku, tak jsou nějaké hotové fonty. To znamená, pokud si neuděláte fonty vlastní nebo někde nenajdete, že už to někdo udělal, tak samozřejmě zapomeňte třeba na českou diakritiku, zapomeňte na něco jiného, než je prostě americká ASCII tabulka. To je většině případ. Ty grafické efekty tak není nic jiného, než prostě vykreslování čar v nějaké barvě prostě na ten displej. Ten displej vlastně umí to, že vy, když něco nakreslíte, tak se to nakreslí tam, kde jste chtěli. A když se toho, co jste chtěli nakreslit, chcete zbavit, tak to musíte zase něčím překreslit. Takže není to tak, že já když řeknu, hele, tady něco nakresli a pak mi nakreslí něco jiného, tak to starý zmizí. Vlastně kreslí se to všecko přes sebe, takže ono je to tady trošičku vidět i u toho textu, že vlastně ten displej se nejdřív vyčistí a teprve potom se na něj něco nakreslí. Já pokud tam nahraju zpátky
to vlastně na ovládání nebo tu ukázku pro ovládání nebo posílání těch klávesových zkratek, tak to je vlastně na to demonstrace je tady. Já tadyhle kreslím nějaký čtvereček, to je takové to, když se dotknu displeje, tak kolem toho jakoby virtuálního tlačítka, kde jsem se dotknul, se mi vykreslí rámeček v nějaké barvě. Když se dotknu znova, tak třeba zmizí, případně když se tady přepíná mezi těma scénama, tak mi ten rámeček mizí. A já to, co já musím udělat, je ten rámeček vykreslit, ta čára, tadyhle vidíte, že mám nějakou kloušťku, protože ono, to, ta metoda draw rectangle, vykreslí prostě čtvereček, ona vlastně nakreslí čtvereček nebo nakreslí ten čtvereček čárou tlouští jeden pixel, takže pokud si tlouští ten čtvereček, no tak ho musím vykreslit několikrát. A pokud se toho čtverečku chci zbavit, tak vlastně musím ten čtvereček nakreslit stejný, akorát na barvu pozadí, která je v mém případě černá. Co se týče posílání těch klávesových zkratek, tak stačí vlastně jenom nastartovat klávesnici. Já to tady mám zakomentované a pak pomocí příkazu keyboard print nebo keyboard press prostě namačkáte tu klávesovou zkratku, kterou potřebujete. Co se týče té dotykové vrstvy, tak jak už jsem říkal, ta dotyková vrstva je připojená přes I20 sběrnici, což by tady někde mělo být vidět v kódu. To je tohle z toho. Jo, připojeno, vidíte, mám to připojeno přes I20. Bohužel ta dotyková vrstva nepoužívá stejný souřadný systém jako display. Souřadný systém je tady jiný, takže je tady vlastně potřeba si otočit, je tady potřeba nějaké otočení souřadnic, tak aby pixely na displeji odpovídaly pixelům, na které se dotknete. Jinak nezapomínejte, to bude pro vás opakování, pokud děláte s grafikou v počítači, souřadný systém vám začíná v levém horním rohu, nikoli v levém dolním rohu, jako když kreslíte třeba grafy na papír, teda pokud ještě, nebo když děláte třeba nějaký graf, že souřadný systém vám začíná v levém horním rohu. Takže celé to zařízení opravdu funguje pouze tak, že já si vykreslím si pozadí na dotykovém displeji a ve chvíli se někde dotknu, tak podle toho, kde jsem se dotknul, detekuju polohu toho dotknutí a tam vykreslím rámeček a pošlu tu klávesovou zkratku. Je to opravdu čistě poslání klávesové zkratky, není tam žádný feedback. To znamená, když to teoreticky vy překryjete klávesovou zkratkou z klávesnice, tak se nám to prostě rozhodí. Jo, není tam žádný feedback, že se něco stalo, to znamená, když to přepnu na klávesnici, tak to Arduino se o tom nedozví a to uživatelské rozhraní na tom displeji to nijak nebude zohledňovat. Pokud byste chtěli to OBS ovládat nějakým způsobem víc sofistikovaněji, tak OSB jsou taky ty dřevěné desky. OBS software má k sobě API, takže jste schopni dělat poměrně sofistikované věci. Jeden můj kamarád třeba má udělaný kód, že když dlouho nehýbe myší, tak se automaticky scéna přepne na kameru, kde to znamená, že prostě na té obrazovce nic neukazuje, jenom něco vykládá, tak aby prostě člověk nekoukal na nějaký kus kódu na obrazovce, nebo jak se to třeba přepne na kameru. Takže jde s tím OBS jdou dělat pomocí API opravdu velmi zajímavé věci. A tohle prosím nás není jediný projekt tohohle z toho typu, který by používal tu kombinaci nebo využíval té vlastnosti, že Arduino se umí chovat jako klávesnice. Já si myslím, že pro Linuxovou komunitu by mohla být zajímavá talenta věc. Jmenuje se to Vimpedál. Petr Horáč, známý v Linuxové komunitě, bývalý organizátor Linux Days a Install Festu,
tak o tom často to ukazoval, prostě místo toho, abych mačkal, když dělám ve Vimu, tak místo toho, abych prostě si zmáčknul ičko na klávesnici, tak si ho prostě zmáčknul pedálem. Projekt je také popsán na Hackaday, našel jsem mnoho různých mutací tohohle z toho projektu a je to čistě jenom využití toho, že Arduino se mi může chovat jako klávesnice. To, co teďka je věc, kterou vím, že si staví někteří moji kolegové, tím, že používáme Microsoft Teams pro konference a pokud třeba nepoužíváte nějaký externí mikrofon, který má tlačítko mute na sobě, tak prostě si vyrábí mute button, je vlastně zmáčknu tlačítko a zamutu nebo odmutu sakra česky. Zapnu nebo vypnu mikrofon během konverzace. Jo, to je taková ta klasika, že člověk vypráví do obrazovky a teď nemá žádnou zpětnou vazbu, pak zjistí, že měl vypnutý mikrofon. Prostě klasika u online konferencí. Tak mám poslední 4 minuty. Pokud bych to měl nějakým způsobem shrnout, tak za mě OBS, geniální software na nahrávání a streamování videa. Já osobně to používám primárně pro video nahrávání, prostě pro záznam obrazovky, pro vytváření nějakých výukových materiálů. Celá řada konferencí, ať už je dělá kdokoliv, já osobní zkušenost mám z konferencí, kterou dělala třeba společnost GOPAS letos na jaře. Nahráli jsme dopředu video, video se promítalo během konference a přednášející pouze odpovídal na otázky. Velmi podobně jela třeba konference, kterou tady dělala společnost Amazon Web Services začátkem září. Je to asi i ta cesta, nebo částečně to bude asi i ta cesta, kterou vypadá, že půjde Red Hat DevConf, který bude začátkem února příštího roku. Myslím, že to je první nebo druhý víkend února příští rok. Pokud tuhle konferenci, mimochodem, pokud DevConf neznáte, což nepředpokládám, u sezenstva OpenAltu, tak za mě nejlepší IT akce, kterou můžete v České republice navštívit. Bohužel bude zase online. Výhoda OBS je, můžu si vytvořit celou řadu sofistikovaných scén. Jo, viděli jste, že já jsem si tady během chviličky naklikal, že vidím obrazovku a zároveň prostě v rohu je vidět záznam z kamery, jo, takže to vypadá opravdu, že jste schopný udělat velmi snadno takový jako prostě pěkný poloprofesionální videa. Ke každé scéně si můžete nastavit, pardon, tohle je opravdu rušivé, ke každé scéně si můžete, jak už jsem ukazoval, nastavit klávesové zkratky a abyste si usnadnili přepínání mezi jednotlivými scénami, tak si můžete vytvořit takovouhle malinkatou potvoru, která vám vlastně bude ty klávesové zkratky posílat do počítače, případně pokud vám ten displej nevyhovuje z nějakého důvodu, něco velmi podobného si můžete vyrobit. Pěkně s klasickýma tlačítkama. A tady už si s tím hardwarem vyhrajete samozřejmě víc. 3D tiskárna, nějaká vrtačka, laserová řezačka, popálený prsty od páječky a může to být větší zábava, než prostě dát jenom dohromady Arduino a Shield. Tak tím jsem skončil. Já tady vypnu sdílení obrazovky. Musím si zapnout kameru, abyste mě viděli. A jsem připraven na vaše otázky. Já taky zdravím, pokud máte tedy někdo z přítomných dotaz na Štěpána, neváhejte, pokládejte, ať máme na to zhruba nějakých 8 minut, takže je tady prostor pro vás.
Je tady ještě, pane, na tebe dotaz, nevím, jestli zaznamenal jsi nebo přečtu, když jedeš z nahrávky a konference to přímo nepodporuje, tak to video posíláš někde z cloudu, to znamená, že se nelimituješ spojením k tobě domů. Halo, halo, slyšíme se, Štěpáne? Slyšíme se teďka? Jo, teď tě slyším. Já se omlouvám, já jsem tady omylem vytáhl USBčku si. Je to tak, že tyhle ty konference, kde je dopředu nahraný video, tak jsou dělaný tak, že to video se opravdu, já ho nahraju, typicky týden dopředu nebo prostě nějakou dobu dopředu se pošle organizátorům. Což samozřejmě, já jsem zvyklý si přednášky občas připravovat na poslední chvíli, tak je pro mě organizačně náročnější. Ale to video potom jede od někud, to znamená, není to vůbec na mě, já klidně můžu být na mobilním telefonu a tam odpovídat na otázky. Odpovědělo to otázku posluchače? Doufám, že ano. Další dotaz je, pole pera klávesnice je statické řešení. Ve chvíli, kdy jsou tlačítka ve formě displeje, tak třeba můžeš na tom tlačítku zobrazovat informace o stavu nebo nějakou hodnotu GPU load volume. Tak to asi spíše nějaké jenom dodatek. Takhle, je to tak, že vlastně jakoby ten keyboard, nebo řekněme ta funkce keyboard umí poslat jenom klávesnice, není tam žádná zpětná vazba. Já samozřejmě mohu udělat to, že protože zároveň to Arduino se mi chová jako USB port, tak já, pardon, jako sériový port, tak já můžu přes sériový port tam posílat nějaké informace do Arduina. Ale to už vyžaduje opět zase, to bych musel mít nějaký software v počítači, který by mi hlídal nějaký stavy. A jestliže já pošlu klávesovou zkratku třeba, tak přes ten sériový port zpátky pošlu nějakou zpětnou vazbu. Ale je to čistě jako tak, ten keyboard je jednosměrný jenom. Pak je to dotaz, pokud OBS má příslušné API, tak by už neměl být problém napsat obousměrnou komunikaci s feedback a feedback získat. Jo, ale pak už by to bylo složitější, protože já bych musel připojovat to Arduino do sítě. A museli by mi to komunikovat normálně přes tam REST API. Jo, to znamená, muselo by mi to komunikovat po síti. A to třeba situaci, kde já ten display mám dole, ale já mám opravdu udělaný, já mám ty zařízení, které používám, ať už profesně pro výuku, to znamená, že přednáším zákazníkům, nebo to dělám pro nějaké takové konference, tak já to mám celý udělaný tak, že to je přenosný. To znamená, vezmu to, zabalím do baťohu a můžu v uvozovkách přijít do mekáče, tam se připojit a můžu fungovat. A v tu chvíli, kdybych já to měl udělaný jakoby sofistikovanějc, to znamená přes to REST API, tak já bych to Arduino musel připojit do sítě tak, aby mi notebook a Arduino na sebe viděli, což je realizovatelný snadno v domácím prostředí, ale třeba už ve firemním prostředí by to mohlo být problém, protože já připojím třeba, když vezmu tak, jak je udělána síť v Microsoftu, tak je tam samozřejmě to, co označujeme jako CorpNet, korporátní síť. Tamto zařízení musí splňovat nějaké požadavky, být spravovaný zaměstnavatelem a tak dále, prostě musí být v doméně. A ve chvíli, kdy já tam chci připojit třeba Raspberryčko nebo i Arduino, to už je jedno, tak to smíme, jde to, ale ne do CorpNetu, ale máme takzvaný guest network, nebo jmenuje se to MSFT guest. A to jsou sítě, které jsou oddělené vlastně na fyzické vrstvě. Jsou vlastně, opravdu do baráku jsou natažený dva dráty, když to jakoby zjednoduším. A jeden drát je CorpNet a druhý drát je ten guestnet, kam já si můžu připojit vlastně, co chci. Funguje to tak, že vezmu MAC adresu zařízení, dám tu MAC adresu zařízení, prostě zaregistruju a potom se mi to zařízení krásně připojí, ale ty zařízení by na sebe vůbec neviděly. Tam už bych to musel nějak asi tunelovat. Jako, samozřejmě technicky je to řešitelný, ale na to, že přijdu a zapnu, je to strašně komplikovaný. Jasně. A poslední dotaz, protože čas nás tlačí.
Tak je tady od Petra Mé. Umí tohle řešení pracovat i se zpětnou vazbou ze systému, tedy například posílat ze systému do Arduina aktivní aplikaci a podle ní přepnout klávesnici? Tam by to šlo, ano, jako je to řešitelný, ale tam by musel být vlastně software, musel by mi běžet software v počítači, který by zjišťoval, která aplikace je aktivní a na základě této informace by přes USB, přes vlastně sériový port toho Arduina by mi tam tu informaci poslal. Řekněme, že obousměrná komunikace mezi Arduinem a počítačem se koná přes sériový port. Takže je to možný. Tady vlastně u některých věcí, když třeba se použije, když je ten Microsoft, když se ten třeba ten mute button pro Microsoft Teams využívá ten trik, že pokud si připnu na dolní lištu ve Windows, pokud si připnu nějakou aplikaci, tak pomocí klávesové zkratky ten Windows button, okýnko a klávesa 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále, můžu vlastně aktivovat ty aplikace podle toho pořadí, v jakém je mám dole seřazený. Takže třeba když chci poslat do těch Teamsů ten mute button, tak já musím ty Teamsy mít na konkrétní pozici dole na liště, abych vlastně nejdřív aktivoval Teams a potom poslal tu správnou klávesovou zkratku. Je to taková jako berlička trošku. OK. Já ti, Štěpáne, děkuji za tvou přednášku i za odpovědi na dotazy. Pokud tu zůstaneš, tak v chatu se ještě dotazy nějaké množí, tak pokud je to možné, prosím o odpověď. Já teda bohužel, já v tom chatu, jo, tadyhle už to vidím. Dobrý, tak já si ten chat budu, já si ho projdu a budu postupně odpovídat. Super. Já ti děkuji a pro vás ostatní, buď se ještě Štěpána pošlete mu do chatu, anebo se si odskočte, protože v 15:00 nám čeká další přednáška a já se budu na vás těšit. Zatím se mějte. Zatím.